Madame. Má někdo ganu? Ne. Ne. Ale já to trošku jako... Viděl jsem můj market. Já jsem koukal do telefonu. Ty pičo, to je i vrtulník. Jedu jsem to auto, jedu za náma to auto. A vrtulník slyšíš? Mhm. Vrtulník, a ne. A kde je ten vrtulník? Daleko, ale letí za náma. Za náma. Tunel. Jistě. Máme ho za sebou. Ten vrtulník? Jo. Tak to jsme do tunelu. Tam necháme auto. A vyjedeme třemi jinými auty. Je přímo nad náma. Rozumím. Pořád je nad náma? Za náma. Nad náma přímo, teď je pořád? Za náma. Pořád se nás drží. Rozumím. Ty to otoč a jeď. Ber to auto a jeď. Běž s ním. A jeďte druhou stranu, otočte to a jeďte dopředu stejným směrem, já se vrátím. A jeďte nějak přirozeně. Jedou tam dvě policejní auta tam jeli. Otáčej to a jedou za mnou zpátky. Chci zpátky od toho tunelu, ale druhou stranou proti směru a já jim zablokuju cestu. Pohoda, já nevím, kde je ten vrtulník, se po něj podívám za chvilku, ale to zvládnem. Normálně jeďte někam do bezpečí. Odvezu ho třeba domů. Jo, slyším ten vrtulník, ten je někde nade mnou, takže byste měli fit. Normálně jeďte poctivě, buďte nenápadný, oni vás nenajdou, máte civilní auto. Občas o tom silně pochybu. Máte je za sebou? No ne. Kurma z hlavních garáží zmizela. Mám je za sebou. Aha, kde jsi? Potřebuješ help? Mám i ten vrtulník za sebou, jsem na...
Vinewood, mířím Vinewood. Mám tady zajít, policijní auto, další. Zajít zpátky. Tři policijní auta, rozumím. Já tam jedu zpátky. Teď jsem Life Invader. Já se přibližu k tunelu. Beru to kolem zlatnictví. Slyším houkačky. Jo. Takže budeš někde poblíž mě, pokus se běhat do toho tunelu, tak aby se tím vyjebal. Jo. Myslím, že jsem je ztratil za sebou. Dobře, zajď dolů, čekám tady dole s Aseou, černou. Měním auto. OK. Clear, jeďte pryč. OK. Já napíšu, že už jsem tady, kde je ta kurma. No je. Hoši, ty vole. Tak to jo. Stojím si takhle v ukradeným autě na křižovatce na červený. Policejní auto zastaví mě, zahlásí co si do vysílačky a jede dál. Právě projeli kolem mě. A kolem mě taky. Nějaký unmarked jeep, takže těch aut mají asi ještě víc vytažených. Jo, projeli tady unmarked jeep a nějaký Dodge. Sundal jsem si masku teda, aby to nebylo tak nápadný. Slyším vrtulník. No, jste safe nebo jak? Proletěl přímo nade mnou. A stáčel to doprava.